problém stojí v tím, že je ščítaně ľudu a teď je otázka, že čom se písat za Rusinou? No tak já by odpověděl proti otázku. A čom by nie? Je to absolutně, pro mene například, pro mene je to absolutní fakt, že čom by ty Rusinom, čom se písat Rusinom? Bo je to tak. Bo my keď známe, skade jsme, jaké byli naši rodiči, jaké byli naši dědové, baby, no tak je to absolutní fakt a z toho vychodíme. Takže to nemá být špekulácia. Ide o to, že dakoli například jsme nemohli se písat za svoju národnost. A teper, hovorí se dost často o tím, že se netreba hanbit, že jsme Rusini a tak. To je podle mě úplná somarina. Vy se máte hanbit za sebe, keď až to zle robíte, keď kradnete, ciganete a tak dále. A i za to bym se hanbil, že se nenapisu, že jsem Rusin, keď jsem Rusin. I za to se treba hanbit, ne za to, že jsem Rusin. Hanbit se má člověk za to, keď až to zle robiť, a keď je normálny, čestný, i keď sa hovorí, že my sme čestní, ale bídni a tak ďalej, národ. A keď takých ľudí čestných bude vece, to ti môžeme hovoriť, že sme čestný národ a za taký národ bym, i povím slovo hovorí, ja jem hrdý na rusínsky národ.